pánové, já není, jelikož zde vidím audiovizuální záznam, což není v našem jednacím řádu. A jelikož pan Lieberman o toto ani nepožádal, tak jej buď to vyzvu, aby kameru uklidil, schoval, anebo budeme muset hlasovat o tom, zda může být pořízen veřejný audiovizuální záznam. Takže já se táži pana Liebermana, zda si přeje natáčet zastupitelstvo městské části, zda o tomto zastupitelstvo má hlasovat. Vážený pane starosto, vážení přítomní, chci využít svého práva, legitimního práva, pořídit zvukový audiovizuální záznam z tohoto zasedání. Pouze mě zajímají některé výňatky, nikoli v celé zasedání. Bude se jednat zejména o moje dotazy v závěru jednání bodu různé. Děkuji. Já poprosím pana vedoucího Hrubého, potažmo pana vedoucího Dlouhého o objasnění této situace. Vážený pane starosto, vážené zastupitelstvo, já se domnívám, že občan Prahy 7 potřebuje svolení zastupitelstva. Pan vedoucí Dlouhý. Dobrý den, já bych tomu dodal jenom tolik, že bylo-li by možno pořizovat záznam, muselo by to být upraveno v našem jednacím řádu, tak jak říká zákon o hlavním městě Praze či o obcích a analogicky z občanského zákoníku, není-li pořizován záznam pro úřední potřebu, je potřeba souhlas toho orgánu, z jehož jednání se záznam pořizuje. Já děkuji. Já panu Liebermanovi jenom chci říct jednu věc, že pakliže zde byla třeba televize Prima, tak zastupitelstvo taktéž hlasovalo o tom, jestli může nebo nemůže být pořízen audiovizuální záznam. Tak děkuji. To znamená, nyní požádám zastupitelstvo o hlasování, zda může pan Lieberman natočit veřejný audiovizuální záznam dnešního jednání zastupitelstva, respektive některých bodů. A poprosím hlasovací zařízení. Kdo je pro, aby byl tento záznam pořízen? Kdo je proti? Zdržel se. Konstatuji, že návrh nebyl přijat. Nebylí to, pane Liebermane, požádám vás, zda byste mohl vaše zařízení odpojit, složit. Nyní přistupme tedy k prvnímu bodu našeho jednání, kterým je volba